Ahoj, já jsem Maki a vítám zase dalšího Robloxu tady s Vendou. Hola, čau. Dneska zase tady máme čičinky, kde budeme hledat různý kočky, různý skiny koček a tak. Už jsou tady přidaný další dvě patra, takže se doufám, že se tam dostaneme, protože Venda se teďka koukal zda... Jak, jako my tam nemůžeme? Jo, tamhle musíme zase zmáčknout tlačítko. Ježiši, jak bych čekala, že když už to člověk má jednou jako otevřený, tak už by to mohl nechat otevřený. Je. Jinak tamhle vidím nějakou krabici, vidíš ji tam taky? Krabici? Jo, vidím něco, no, tak schválně, je. Já jsem spadl dolů, to by člověk ještě musel skákat, dobře. A když se vezmu jabko, aby mi to, ale proč se to beru, i ten modrý klíč. Já, cake box, když budu se schovávat, to bychom hned mohli dát. Den dva, jasný, hraju to druhý den, či jo. A nevím, kde to můžeme swipenout tady? Ne, tady v boxu, kde máme, a tady, budeme náš, jak to říct? Jak jsi to udělala? Počkej, kde to máš? Já to bys chtěla vědět. Já už to vidím, tak dobrý. Sakra. No, my se pokusíme samozřejmě dostat, Fko, jo, schoval ses, ne, Fko, běž, utíkej. Budeme se snažit samozřejmě dostat prostě dál, což jako nevím, zda se nám jako povede, ale budeme se snažit, já to radši tady profrčím, kam jsme se dostali minule s Bendou. Trošku mě tady hitnul. Ne, Jde po tobě. Já tady kču, ne, tohle ne. Kde je zase jiný tlačítko, je zase někde ze zhora? Je to hrozný bordel tady v tom. A mě nevíme, jak se prostě dostat do toho dalšího patra, ale já si říkám, že by to mělo být podle mě někde na začátku, to mi neříkej. Nebo já fakt nevím. Ale koukáme tady a přijde mi jako, že ne, Vendo. Tak na to budeme muset chvilku přijít. Hele, tak půjdeme naleva, prostě doleva, chápeme se, půjdeme prostě doleva. A uvidíme, kam se to dostane. Tak tohle máme projetý, to nic, jdeme prostě dál, kde jsme jako nebyli. Ještě jsme nenašli teda nějak to druhý patro, ale našla jsem tady lokaci, kterou jsem já ještě neprozkoumala, takže jsme tady máme nový čičinky a hrubu, zajímavý. Mně se zatím nejvíc líbí prostě tahle ta okřídledna, což jako si myslím si, že je úplně nejvíc top. Stella, ježiš, to je taky roztomilá. Musíme se dostat nějak tamhle dozadu. Přímě nevím, já tam jako odsaď neskočím. Přesně tak. Jo, odsaď, no, to tam proskočíte, ok. Tady vezmu další a tady se nám zase otevřou nějaký dveře a podle mě to jsem taky neměl. O, oh, jo, tady potřebuju, je to byla hezká zelená. Zase tady nám pomůže klubíčko, že se nám to otevře. A tady jsem, o, oh, já jsem jak na záchodech nebo něco takovýho. Na záchodech? Jo, jo, na záchodech, samozřejmě je tady i nějaký ten, tak velká kočka, která nás pasce, to je taková divná, která nás tady jako chytá. Aha, tady tam já, tam. Jak se tam mám dostat? Ta, tudy? Ježíš Maria. A oni tady fakt mají kočičí záchody. Ježíš, to je hustý. Jsem tam vyprává internet. Dneska je prostě, jak to říct, počasí, kdy jako prší celý den, takže sorry lidi. Když to tam prostě vyskočí, ale prostě počasí nám nepřeje. No dohaj, tak co to bylo za kočku? To vypadalo fakt divně. No, já jsem tady, ale nikam to nevede, já nevím, jak se mám dostat fakt do dalšího patra. Taky ne. Tohle jsme dělali minule, ale tady máme další kočku. Je to to na začátku, jinak tam je Iris, jo. Kupí. Jo, stále taky nevím, jak se tam máme dostat, ale třeba jako když dostaneme všechny kočky, což je asi kravina, co? Není tam třeba rozdělení těch nevím. Koček podle pater? Což jako, no, si bude? Je to tam, jako můžeš to, no, ale... Mně spíš přijde, jako když se chceš portnout do další lokace, tak zaplať, když to tak přijde, no. Jo, anebo musíš mít všechny. Nevím, tady další patro stojí 200 robuxů, tak nevím, jak je to dělaný. Joj, já bych chtěla spíš zkusit úplně najít všechny kočky z tohoto patra, zda se to teda otevře i tak, anebo teda opravdu musíte do toho zacálovat, což si myslím, že je dost kravina, dost nesmyslné, ale jako chybí mi tam ještě nějaký kočky. Chybí. A absolutně nevím, kde to může být. Mám tady další kočku, kterou jsem ještě nenašla, takže super, aspoň se nám zase něco otevře. Já se podívám i tam na druhou stranu, protože si teď tak jako upřímně taky nejsem jako jistá, jo. Sice tady jsme už skákali minule, ale člověk nikdy neví, že jo. Venda je šikulka a naša... Princess Butterfly. Venda je šikulka a našel teda vchod do druhého patra, což ty jo, no, kabrňák, že to našel. Jsou tady další ještě dvě čičinky, které jsme mi tedy nenašli v tomhletom, jakože v jedničce, takže jsem
samuraj, to je divná čiča. A zároveň se jdeme teda podívat, ježišmarja, vy se tam takhle portnete. A jsme teda oficiálně v druhém patře a máme tady hned první kočku, pro kterou si dojdeme. Atlas nějakej. Kouká, oh, ještě to vypadá jak země koule, cool, tady že jo, ještě máme. A ještě koukám, jedna je zavřena tady v té ventilačce, nevím jak se k ní dostat asi z druhé strany. Je tady žádná, joha, tady je ventilačka, jo, pravděpodobně asi z druhé strany, a nebo ne z druhé strany. Že jsem čekala, že by to šlo jako ze spoda nebo tak. A jsem ráda, že jsme teda dál, což jako je skvělý, kdo by to nechtěl. Řekla bych, že tady to bude trošku více nebezpečnější, než vlastně ta první. No, jenom kočka, co se jmenuje Peps. Peps? Jo. Cool. Tady mám, nevím, tady musím tohle držet, aby se nám to... Dobře, tady byla nějaká s helmou. Nevím. Já mám tady další kočku, trošku se obávám, co by to pluší. Ježišmarja, celá růžová má jak konoflíky. Jo, ještě tamhle jednu máme. Musíš tam být, vysmahni. Nicméně, pojď sem, naženem tě. Ano, běž. My skáčem, dobrý. A tady máme co zase? Něco dalšího, ale my se musíme dostat zpátky sem nahoru. Tak tohle ta je mega cool, to vypadalo fakt jako celkem trendy. Ta ventilačka, ta z té ventilačky, no. Tak je mega hezká. Mega hezká, nebo tak jako... jsem zvědavá, co to bude za hnus. Mám ji na sobě. Dobře, Vendovi se to asi líbí, mě moc, ne? Prostě jak kreslená, promiň, hezký. No, máme tady dvoje dveře. Jo, ještě tady máme dveře. Já bych šla teda sem asi do těch levých, ty jsou blíž pro nás. Právě, jo. Jo, okay. Kouli se musíme dát, dobře, tady si rovnou vezmem, tak to tady takhle. Jo, tady se do nich dá to strkat do té koule. Předtím bylo vždycky push, ne, musíte jí dávat push, to akorát Venda furt strkal. Ježišmarjo, jdi, push, ještě, push. Škoda, že ta kočka fakt jako reálně do toho nestrčí. Ono to fungovalo, když to strčíš normálně? Já ne, vždycky musím dávat Ečko jako push. Divný. Ok, mám tady nějakýho DJe. Tady mám druhýho. Mně se tam nic neukázalo. Je, to nějaký hasič. Hasič, tak doufám, že to vidím, ta minulá kočka se mi neukázala, tyjo. Tady, ježiš, a jo, Ember, ale zajímavý. Jinak jdu sem doprava. Tady nějaký velký leknín. Leknín tam, tak já se tady jako pojedu, jo. Je, fialová. Fialová číča. Fialová číča tam, jo, ok. Tak ještě jednou si objedem takový kojot. No, divný čumáček, ale jinak dobrý. Měli byste si představit, kdybyste měli fialovou kočku? Ne. To musí vypadat strašně jako divně, zajímavě. Ježiš, já mám... Teď mám kočku, která že je doktor. Doktor? Jo. Jo, takhle tam skočíme. To jsme nemuseli vůbec popuštět, ale to nevadí tam, jak byly otevřený ty dveře. A my se... Jo, až teďka. Ježiš, ona měla takhle tu. Jo, Kuba sídal, okej. Okay? Tak to tady ještě jednou objedem, že jo? Je to takový zdlouhavý, než to ta čiča objede, nebo ten leknín. Teď mám čiču s dlouhým ocasem, nějaká Verdant se jmenuje. Ne, Venda je dál a už vidí ty kočky dřív než já. Proč to vlastně hraju s ním? To je jak liška. Liška, čuš na mě, zelená liška. Juicy, to je divná. Tak to musí mít, kde je? Nahoře. Tu chci, sorry dráčku, ale tahle ta fakt vypadala hodně libově. A dole je mim. Tady nějaký strike, počkej, kde jsi sebral? Jo, tamhle. Jo, hele, dole je pak mim, jo, prosím. Mim? Jo. A jo, tady za spodem, počkej. Tak tu kočku chci, ta je fakt hodně dobrá. Hodně dobrá. Vážně tady máme mima, kde máme tu kočku. Kočka. Tady. Ježiš, teď mám ohnivou. Ta je hustě. Jo, a my potřebujeme tohleto. Čuš na mě. Počkej, já tam nejsem u tebe. No, musíš moc už rychlej. Jít. Počkej. Vidíš? A jak se mám... Co? Kaž? Jak jsem ohnivej. Žahaj ti plameny ze zadku, spíš z nohou, ale tady opět ty vajíčka, dokonce už čtyřkový, já mám jenom trojkový a získala jsem jenom, vezmu se samozřejmě čtyřkový, jo, nebudu kecat, ale musím to zase všechno najít, no. Zatím jsem nenašla ani jednou vždycky nic, takže což mi to jako nevadí, jo, ale je to takový, jako řekla bych, že strašně složitý, že musíte hledat prostě věci, abyste si mohli teda otevřít vajíčka, bude určitě něco special, nějaká special kočka, ale asi jako na závěr
Proč ne, jo? Jakože asi to otevřít. Králíček. Králíček, ukáž, jezus, ty ouška nahoru, hopy. Ale vypadá to fakt jinak než jako klasická kočka. Já jsem kočko králík. A my do dveří, to vezmeme asi tady ze zhora. Tam se sice tamhle ty nahoře dveře jakoby neotevřely, protože tam ještě ne. A jdeme tudy teda. Jo, jsem maky kočko králík pro info. Chceš kočko králík, těm bych se možná nechlubila, ale... Co? Ale já nevím, no, genetika zrovna ještě tohle neumí. Ó, oh, hnědej králíček. Ježíš, a jo, koko. Co to? Co je? Lily, no, co jsem Lizzie. Já teď? Ježíši, no to je takový jak, k čemu bych to přirovnala? Mutant. Bych to teda nepřirovnala, ale dobře. Potřebujeme nějaký pokojíček. A, tady je liška. Teda liška. Kočka. Fenec. Jo, to bude jak takový ten pouštní feneček. Taková ta, no, co je pejsek jako ice. To se mi moc nelíbilo. Teda spíš vůbec. Tady asi jiná, jo, tady je vlastně ještě čiča schovaná. Fakt. No jasný. Sí. Občas už to... taková hodně zvláštní, ale proč ne, jako. Potřebujeme červený klíč pak. Okej. Okay. Blazer. To je dobrý. Chci to tady proskoumat, nebo chci ještě... Dobře, radši to tady proskoumu, protože tam už to vypadalo zase až moc složitý. Tudy se musíme dostat nějak nahoru. A možná by to šlo obsať, ale ne, to je strašně daleko. I když tam musíme stejnek, protože sakra, jako jak se tam máte dostat. Dobře, tak ne, jdeme tudy. A tady, jasný, to tady musíte být ten proskákat. Či vogo. Tady, jo. Ne. Ha. Ježišmarja, tady jsem získala nějakou myš jsem teďka chtěla říct. Dobrá myš. Kočku, která byla krvačná, jako že jí šla krev z pusy, což bylo divný. Mám teďko pankáče. Tady máme dokonce nějakou to není skluzavka, to jsme se dostali do nějaký šekty. A tady si to pak můžeme se otevřít do té druhé strany. Mendo, já mám pandu, tak to je kouzelná. A ona má bambu z pusa. Ale kde jsi se bral? Vůbec jsem pojď kde jinde. Já jsem stále tady v tom, jak jsou ty strašně moc skříněk. Aha, tak to vůbec já už nevím. Jaha. My jsme se totiž od sebe nějak odpojili před nějakou chvilkou, no. Aha, ne. Tam, kde jsi sebral tu lišku, tak já furt jdu jakoby rovně. No já jsem šel úplně jinudy právě. Jo, tak to bylo asi ono. Okej, okay, já tady mám jakoby... Sakra. Co? Já tady budu potřebovat více klubiček. Tady je pak taková jako hlavolam, dalo by se říct. A používáš tedy klubička k tomu, aby se ti vždycky otevřely dveře. A zatím je právě nějaká, chtěla jsem říct teďka včela, ty vogo, já nevím. A víte co, dobrá, já bych možná... Možná vezmu tady rovnou, jo. A rovnou, jestli přeskáču sem, abych si to tady mohla kliknout. Vážně jsem mám teďka kočku, která vypadá nějaká slepice. Já jsem páky. Získal opici. Opici? Jo, kočka jak opice. Na féra. Tady budu potřebovat hodně klubíček. Ne, já bych potřeboval ještě jedno. Ne, já tam použiju to, a to se pak já zaseknu. Počkat, můžu ho tam tuď pak někam mít? Ne. Zabít se asi teoreticky, víte co, já to, no jenže mě se to zase pak zavře, když to, ježíš, no to je dramatický, ty vogo, já potřebuji ještě jedno klubíčko. Kde je nějaký klubko ještě? Ty vogo, jo, tamhle vzadu jedno je klubko, poslední v této místnosti. Ježíš, já mám robotickou kočku teď. Fakt? Jo, a je special nějaká, jako hodně speciální preježe. Takže, když ho dám sem, tohle bych měla pušnout až úplně dál, ano přesně tak. No pročic, teďka se mi to tam seklo. Dalo by se odpušnout, ne, mě se to seklo, ježiš, no to je debilita. O můj bože, proč se mi to muselo seknout zrovna tady, nemohly tam být všechny velký ty? Ne, musí si počkat. Ale mě se to nevyřeší tím pádem, když mi to ty nebudeš... Nevyřeší, no. Ježuš. Tak já jdu asi pro jiný klubíčko, prostě z jinýho toho. Z jiný dveří. Jinak mě nic jinýho nenapadá. Ne, to nemůžu klubíčko. To si děláte srandu, že já to klubíčko nemůžu vzít z jiný místnosti. No takže prostě tuhle tu já kočku nezískám, super, to je na závěr, jsem přišla určitě o ultra skvělou číču, nevadí, já jsem spokojená s tímhle těm, ale teda tam to mě celkem jako štve. Takže tak, já doufám, že se vám to líbilo, zkuste si to zahrát a dostat se do toho druhého světa, nebo mě ne, musím zdrhat, do toho druhého jakoby...
patra a uvidíme, zda pak najdeme vůbec jako nějaký to třetí metro, protože to tam je jako taky. Máme, jako nesebrali jsme, máme 27 koček ze 71 z druhého patra, což není moc. Jsme jako jich mám 39. Ty bojko, Venda se celkem ukázal. Já teda jich mám fakt málo, tohle mi celkem dalo zabrat a prostě stejně mi to prostě nešlo, takže tak. My si uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.